Vítejte v dílně Jaroslava Podmola v Novém Jičíně. Pod jeho rukama vznikají tihle cínoví vojáčci. Zdánlivě obyčejný kus šrotu přivádí k životu. Ta figurka musí být autentická, přesně daná na to období. Je tam moc věcí, které se musí uhlídat. Příběh každého vojáčka začíná u obyčejné sochařiny. Nejprve se musí vymodelovat a pak otisknout do speciálních forem, kam se později odlévají. Dneska se ty formy dělají z moderních materiálů, jako je lukaprint. Dřív se dělali, se škrábali do břidlic a dělali se třeba z kovů. Dneska je to jednodušší, existuje na to perfektní materiál. Ten se zalívá, ta figurka se zalívá do toho materiálu, vznikne takováhle skoro gumová forma, která vydrží teplotu, ale hlavně je pružná. Není to čistý cín, trochu olova, trochu antimonu. Přesný recept si mistr Slévač, podobně jako šéfkuchař, své recepty tají. Figurka z formy má otřepy, je potřeba ji opracovat a obrousit. Když se něco nepovede, jednoduše se materiál znovu rozstaví. S hotovou figurkou přichází ta nejhorší práce, malování barvami. Všimněte si těch precizních detailů. Rozhoduje dokonce taková maličkost, jako počet knoflíků na vojenské uniformě. Všechno musí být přesně tak, jako v době, do které vojáček patří. Ty nejkrásnější figurky jsou opravdu těch klasických rytířů. Hodně plechu, hodně zdobné věci, erby. To jsou krásné figurky. Jaroslav Podmol postavil přímo v Novém Jičíně tohle dioráma bitvy u Domašova z roku 1758. Rozměr 3x1 metr a 500 vojáčků generál Laudon tehdy zachránil celou Moravu před pruskými vojsky. Ale jsou tady vlastně takové segmenty ukázek toho, jak se v té době válčilo. To znamená nějaký přepad lehkých jednotek jízdy, klasické postavení těch řad proti sobě, nějaký útok na bodáky a klasický nebo přepad ze zálohy ty kolony takovýma těma nepravidelnýma jednotkama, jako byly ty hajduci a podobně. Je to láska i vášeň. Po 25 letech tenhle nadšenec stále říká, že ho práce baví. Tak trochu žije životy svých generálů a plní si klukovské sny o vlastní armádě.